Paskově byl poslední květnový den slavnostně otevřen z brusu nový areál. Již jeho název Zahrada setkávání generací slibuje pro malé i velké obyvatele Paskova bohatou úrodu sportovních, kulturních, ale i jen tak všedních zážitků. Nenáhodou byl vybudován přímo mezi zdejší základní školou a nově zrekonstruovaným komunitním centrem. Celý ten projekt Zahrada setkávání generací vznikl z toho důvodu, abychom dokázali, že generace mohou žít společně. No a využili jsme té situace, že nadace OKD poskytuje na takové projekty peníze. Požadali jsme, byli jsme úspěšní, získali jsme 250 tisíc, kterými jsme vlastně dotovali celou výstavbu toho areálu, který ve svém konečné podobě má hodnotu více jak 2,5 milionu korun, ale nám díky své pomoci a díky práce složek občanů se to podařilo postavit za zhruba 1 200 tisíc. Podobná setkání bývají výbornou příležitostí k vystoupení místních spolků a zájmových organizací. Nejinak tomu bylo i tady. Vždyť kdo jiný by měl podporovat místní umělce než samotné obce, v nichž vyrostly. Otevření zahrady setkávání generací se její tvůrci trefili, tak říkajíc, do černého. Paskov je bývalá hornická obec a zároveň velmi krásná, dokazuje, že i obec, ve které se desítky let těžilo, tak může si zachovat svou krásnou tvář. Samotná myšlenka setkávání generací prohlubuje především u mladých lidí vztah k rodnému kraji. Snad právě proto jsou v celém regionu Slezská brána podobné projekty vítány a všemožně podporovány. A já jenom doufám, že si toho občané budou vážit a že to, co je dneska krásné, pěkné, takže tak zůstane aspoň x let ještě do budoucna. Z Paskova Eva Ilková.